Zdravím lidi, vítám vás Night Phoenix u úplně prvního videa ze Shake and Fidget. A chtěl jsem vás dneska pozvat do cechu, který založím, a s těmi lidmi, kdo v něm bude, by jsem natáčel cechové války. A můžete v něm být i vy. Tak. Teď pár fíglů a teda. Jo, a ještě to je takový zajímavý, že natáčím v noci. A chci to přestihnout tyhle dva, což jsem už přestihnul, za naštvaný obličeje, kterým se nechce vstávat. Medvídek, puťa, puťa. Když to je králíček, no tak to je jedno. Jsem mu vzal horor. Já bych se koukal na tuhle fotku jeho kamaráda. No a tak jdem do arény. Chaozy. Schválně. Je silný podle toho, kolik má života. Sílu má větší. Obratnost mám větší já. Inteligenci mám větší já. On má větší výdrž. A já mám větší štěstí na kritický zásah. Jak se to tak udělá, tak si vylepšil jenom výdrž a sílu. Teď jsem mu to vyplat. Kritikál jsem dal. Poznáte to podle toho, že je jiný zvuk. To by jsem to mohl nakonec vyhrát. Jo. Tak se vám podařilo obrat protivníka o toto vítězství. Ovšem bylo to těsné. Tak, teď já půjdu do stáje. Koupím si 10 let jako koupím si, pronajmu si koně. Koně věrný přítel. Nestojí draho. Tou dobrodružství už nemám. Všichni znáte o tohodle chlapa, kde prohráváte, vyhráváte peníze. Většinou prohráváte víc než vyhráváte. Tak všichni říkají, že dáte jeden zlaťák, vsadíte jeden zlaťák, dáte hrajem, kliknete na prostřední. Jestli se vám to podaří, tak tam dáte 2 zlaťáky. Kliknete na hrajem, kliknete znovu na tohle. Nebo ještě víc, nebo 5 zlaťáků, já už nevím. A kliknete na tohle prostřední. A jestli se vám to povede, tak musíte takhle zvyšovat. Já jsem to už hodně dlouho zkoušel, už jsem se na to utratil celou svoji hlídku a nefunguje to. Takže já nevím, mně to nevychází, možná to vychází vám, ale mně teda vůbec ne. Tak. Záchod. Kdo o něm neví, což o něm vědí určitě všichni, je od levelu 100, teda si myslím, no. Myslím si, že je od levelu 100. A vlastně do ní shodíte věci a vypadnou vám lepší věci. Jenomže tady to tak funguje tak hezky a dobře, že vám vždycky vypadnou ty lepší věci. Ale doma by jsem to radši neskoušel být váma. Tak. To vám? Tak, jsem na světě 12, což se tady nedá poznat, ukážu vám. Dostala svoje věci, Tarzanová přilba, úřední brnění nehorázného štěstí, lidské rukavice pověrčivosti, slušné bodky pověrčivosti, kuše gamblerů, červený slejc severských tůr, plechový prstýnek chuligánů, úctyhodný opasek vítězů, kouzelný stromek brutality. Teda kouzelný stromek brutality. Tak. A teď vám ukážu v síně slávy. A znovu se pořadí změnilo. Podívejte tady. To je
Tarzanova přilba, to nejlepší hráč. Tarzanovo brnění, rukavice netopířího muže, úskoční paraziti na nohou, piraňový luk rozčtvrťovače, mapa pokládu planých slibů, boxerský ring, to má být jako prsten, parazitní opasek, mačův kousavý límec. Jinak na druhém místě byl furt tenhle ten pst. To vám ukazovat nebudu. Ukážu, ale jenom to rychle projedu. Takhle. Tak to budou věci. Byl před hodinou první, jenomže pak se přesunul na druhé místo a už ho porazil tenhle. Takže tenhle ten už na druhém místě. Což myslím, že se to zanedlouho přehodí. Ale nevím, no. A celá soulka byla hodně často třetí. Ale to nebudu vám k tomu jakoby tak hodně kesat. Jenom zajímavost je tady panenka Hello Doggy pro skutečné muže. Panenka Hello Kitty pro ženy, panenka Hello Doggy pro muže. Tak a teď jdem k tomu cechu. X-Dragon, co bude jmenovat? X-Dragons. Takže napíšeme. Pár meter se dáme. Vítejte v cechu X. To já fakt ale neumím psát. Dragons. Neumím psát hlavně kvůli tomu, protože jsem už spal a už mě to nebaví. Protože na YouTube nemůžu přijít jako natáčet delší videa než 15 minut. Jsem se na to koukal, někdy jsem to nepochopil. A právě proto mám takový krátký videa a vždycky to přesáhne víc než 16 minut. A mám to mít jenom do 15 minut. Tak to štve. Tak, teď napíšem, nebudu psát tady jakýho levelu berem. Napíšu pravidla, jako v každém správném cechu jsou pravidla. Takže první pravidlo být aktivní, myslím, že se to píše s někým i. Být aktivní, takhle. Být aktivní. Další pravidlo. Přidávat ne, to až potom. Mít nějaké zvíře. Mít nějaké zvíře. Teď to píšu. Zvíře. Jo, a ještě bych dodal, že jsem nový let's player. Přidávat slaďáky. Promiňte, že tak strašně divně píšu, ale já za to nemůžu, já jsem zvyklý bez háčku a čárek. Tak nejsem ve zvyku teďka psat. Nejsem ve zvyku psát s háčkama a s čárkama. Tady mě štve, pořád moucha lítá dokola. Pořád mi se dává na nos. Být aktivní, mít nějaké zvíře, přidávat leťáky. Co jsme tam ještě přidali? Jo, nemluvit prostě.
prostě. Když tam by mělo být spíš nepsat prostě, ale to je úplně jedno. Takhle. Co mě teďko napadlo, to je, že máme velkou budoucnost. Máme velkou budoucnost. Máme velkou budoucnost, což jakoby jo, budeme mít velkou budoucnost. Ale stačí jenom no, to vám řeknu ještě později. Stačí jenom napsat do komentářů chci do cechu. A prvních 10 lidí, 9, já spočítám taky jako jeden člen. Prvních 9 lidí budou přihlášený sem a budeme s nimi natáčet takové cechovní války a tedy. Jinak berem všechny druhy, jak kouzelníka, průzkumníka nebo bojovníka, protože nechápu ten cech, který si udělá jako jenom pro kouzelníky, jsou pak v nevýhodě jenom. Tak. A vlastně nevím, jak se to bude natáčet, jestli přes Skype nebo tady přes chat. No, všechno se uvidí. A zatím ani nevím, jako kdo do toho cechu bude chtít. Tak. No ale, tak teď vám řeknu bližší informace, že to je svět 12. Jméno Night Phoenix, Phoenix. A tak se jmenuje X Dragons, velký X, velký D, mezi tím je mezera a Dragons. Tak a byl bych jsem rád, kdyby se přihlásilo aspoň 5 lidí, no ale no nevím, uvidí se, kolik lidí bude chtít. 1 erb za minutu. Jinak natáčím přes něco někam zmizelo. To nejde vytáhnout ven, jo. Tak to nevadí. Tak ten erb pak upravím. Tak už půjdu, tak čau.